Tématem farmakovigilance vás nyní provede paní profesorka Eva Kubala-Havrdová, vedoucí Centra pro demyelinizační onemocnění neurologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Dobrý den. Mým tématem dnes je farmakovigilance. To je cizí slovo, které možná může člověka vyděsit, ale ve skutečnosti znamená lékovou bdělost. Očekává se od lékařů, že budou bdít nad tím, jaké léky pacienti dostávají, aby netrpěli nežádoucími účinky. Je to tedy dozor nad bezpečností, který má zajistit, že pacient má co nejvyšší účinek a přitom netrpí nežádoucími účinky léků. Znamená to ale, že pacient je dlouhodobě sledován a očekává se, že sbíráme všechna data o tom, co se mu děje, co ještě třeba není známo o tom léku, zvlášť když je nový na trhu. A je potřeba, aby všechny tyto nežádoucí účinky byly sbírány. Aby se nestalo, že se něco objeví, bude to přičítáno něčemu jinému a pacient na to může doplatit. Proto jsou léky pro roztroušenou sklerózu vázány na předpis v centrech, protože se předpokládá, že všichni lékaři, kteří pracují v centrech, jsou vzděláni v nežádoucích účincích, jejich rozpoznání, jejich řešení a také jejich prevenci, protože řadě věcí lze při dobré compliance pacienta, to znamená dobré dlouhodobé spolupráci pacienta, tomu lze předejít. Samozřejmě to klade zvýšené nároky, jak na lékaře, tak ale také na pacienta. Často se po něm vyžaduje, aby chodil na odběry krve v době, kdy se mu vlastně daří dobře a jakoby mu nic není. To je v pořádku, to jsou bezpečnostní odběry a pacient musí pochopit, proč na ně má chodit, aby také rozuměl tomu, jak je to důležité. U roztroušené sklerózy naštěstí většina léků je velmi dobře snášená. Samozřejmě, čím je lék účinnější, tím má širší spektrum nežádoucích účinků. A u těch nových léků ještě nemusí být všechny nežádoucí účinky úplně známy, protože ve studiích bývá kolem 2000 pacientů v současné době a to znamená, že se může vlastně minout ten nežádoucí účinek, který se objevuje u jednoho pacienta na 10 000 léčených. My víme, že léky, které používáme dlouho, jako je interferon beta, glatiramer, acetát, že jejich nežádoucí účinky jsou minimální a to natolik, že vlastně v současné době je umožněno i těhotným ženám je používat, i když většina těhotných žen si ráda odpočine od injekcí a že je mohou používat ženy i při kojení, což je pro nás extrémně dobré, protože období po porodu je obdobím, kdy se objevuje více atak a proto jsme rádi, že ženy můžou vlastně začít léčbu a stále kojit, dítěti to neublíží a jim to také neublíží. Ale pak jsou ty novější léky, které přišly na trh poté a kde víme, co musíme sledovat. Musíme sledovat často krevní obraz, protože některé léky tím, že působí na bílé krvinky, mohou snižovat jejich počet, s tím se může vázat větší výskyt infekcí. Všechny tyto infekce musíme zaznamenat, musí pacient o nich vědět, které má sledovat a které má hlásit. Samozřejmě, že nejde o prostou rýmu, ale už třeba jde o výskyt pásového oparu, jde o výskyt těžších infekcí cest dýchacích. Čili toto všechno musí pacient vědět, než zahájí léčbu a je mu to vysvětleno tedy ošetřujícím lékařem centra. A samozřejmě monoklonální protilátky mají zase jiné spektrum nežádoucích účinků, takže je potřeba nejenom těch krevních odběrů v určitém režimu u každého léku jinak, ale je také ta možnost zvýšení počtu infekcí a zase musí pacient vědět, co má svému lékaři hlásit. Některé léky mohou zvyšovat jaterní testy, což většinou naštěstí neznamená poškození jater, ale je to zase určitý takový červený praporek, o kterém musí vědět pacient i lékař, protože často stačí dietní opatření, někdy podáváme léky na zlepšení funkce jater. Samozřejmě, že ale farmakovigilance není jenom věc lékaře. Ze strany pacienta to klade určité nároky, protože pacient ví, že to je jeho choroba a že musí také proto něco dělat. Není to tak, že lékař je plně odpovědný za všechno, co se děje. Čili to, jak pacient vnímá svůj subjektivní vztah a jak hlásí nežádoucí účinky, je první požadavek. Ale pak je také potřeba, aby lékař věděl o tom, jaké další léky ten pacient bere, a to včetně potravinových doplňků.
My třeba víme, že když pacient, který má depresi a bere antidepresiva, nemůže pít čaj z třezalky. Přestože lidé si myslí, že ty bylinné věci jsou takové jakoby sice možná účinné, ale také neškodné. A že nemůže dojít k žádné interakci s tím, co bere jako léky ordinované lékařem, což není vůbec pravda. Takže je potřeba, aby nahlásil opravdu poctivě všechno, co užívá. Je také důležité, aby chodil na pravidelné kontroly. On by jinak samozřejmě nedostal předpis na další léky, ale někdy pacienti vynechávají tehdy, kdy se jim nechce třeba píchat injekce nebo nechce brát léky sebou na dovolenou, tak si udělají takovou přestávku, může dojít k nějakým závažným nežádoucím účinkům a to všechno je potřeba, aby pacient poctivě přiznal v centru a snažil se opravdu ty pokyny lékaře dodržovat. Řada léků má předepsané odběry krve v určitých intervalech a je velmi důležité, aby pacient dodržel i tyto intervaly, protože tam se může chytit něco, co když nebude zachyceno včas, může vést k velmi závažným nežádoucím účinkům, protože některé choroby se ohlásí daleko dřív v tom krevním obraze nebo v těch jaterních testech, než dojde k nějakým příznakům, které pacient na sobě sám pociťuje. Další věc, která je potřeba prodiskutovat už před zahájením léčby, je očkování. U některých léků nemůžeme očkovat v době, kdy je podáváme, čili je potřeba, aby ten očkovací kalendář byl dodržen předtím, než pacient léčbu zahájí. Jsou pacienti, kteří neprodělali plané neštovice, nemají protilátky proti varicela zoster viru a tyto pacienti, pokud jdou na léky, které mohou způsobit větší množství herpetických infekcí, musí být chráněni očkováním. Takže toto všechno je potřeba naplánovat včas s lékařem předtím, než je léčba zahájena. No a velmi důležité ještě říct, že kouření, které je velkým problémem celé naší společnosti, je velmi nežádoucí pro všechny pacienty s roztroušenou sklerózou. Kouření vede k tomu, že rychleji se zhoršuje invalidita, že je více ložisek na magnetické rezonanci, více aktivity na magnetické rezonanci a že také bohužel ten mozek rychleji ubývá. A ubývání mozku v případě roztroušené sklerózy je spojeno s větší nárůstem invalidity. A je potřeba, aby tomu se věnovalo hodně času, protože když pacient neví, jak přestat, tak dneska už existují poradny pro odvykání kouření, mohou pacienti dostat i léky, aby jim to šlo lépe, protože to je opravdu těžká závislost, pokud je tam závislost na nikotínu. Je to závislost, která je srovnatelná s heroinovou závislostí. A ten pacient nemusí být sám schopen jen tak, že mu lékař řekne, přestaňte kouřit, nechat toho. Čili tomu je potřeba věnovat dost času, aby pacient zaprvé pochopil, proč je to důležité. A za druhé, aby také porozuměl tomu, že kouření snižuje efekt téměř všech léků pro roztroušenou sklerózu, čili jako bychom část těch léků vyhazovali do kanálu. Takže to je na straně pacienta něco, čem tu farmakovigilanci nám může pomoci řešit. Samozřejmě, že nám při farmakovigilanci některé věci komplikují situaci. Některé léky jsou na trhu teprve krátkou dobu a nikdo nikdy neskoušel, jak bezpečné jsou, když jeden vysadíme, protože nebyl dostatečně účinný a nasadíme další. A ten další také nemusí být dostatečně účinný a najednou se nám můžou vlastně kumulovat ty nežádoucí účinky ze všech tří léků. A toto je potřeba sbírat v registrech a databázích data o té bezpečnosti, abychom věděli, jestli se nám z toho do budoucna nějaká pravidla používání opravdu budou moci vyloupnout. Další věcí je, že imunitní systém každého člověka je trochu jinak nastaven a každý pacient reaguje individuálně na léky. Čili my s každým pacientem musíme prodiskutovat míru přínosu a rizika, když zahájujeme každou další novou léčbu a pacient o tom rozhoduje. Na pacientovi, aby se rozhodl, kolik rizika je ochoten přijmout. A krom toho, že existují rizika léků, tak je vždycky potřeba zvažovat, že existuje riziko progrese té nemoci bez léčby. A to je riziko, které je opravdu veliké a které známe z těch studií, když ještě žádné léky nebyly, kdy během 11 až 15 let většina pacientů nebo 60% pacientů skončilo s tím, že aby ušlo 100 metrů, potřebovalo k tomu oporu berle nebo hole. Takže to riziko té choroby samotné je dostatečně velké na to, abychom zvažovali přínosy léčby. Já vám moc děkuji za pozornost a přeji vám hezký den.